Vysočina, ole! Vysočina, ole! Davide, pár momentů, pár chvil po skončení utkání po Opavě. Ty pocity jsou asi rozporuplné. Na jedné straně skvělý zápas, bouřivé atmosféře a dobrý výkon Vysočiny. Na druhou stranu velké zklamání, jsme prohráli 1-0 po velmi sporné penáltě. Jak jsi ten zápas viděl? Tak já myslím, že první půle byla otevřená, byla vyrovnaná prvních 15 minut, my pak oni. Ale vyrovnaný šance na obou stranách, druhá půle v začátku měli trošku víc oni, my jsme spíš bránili hráli na breaky, ale měli jsme tam, myslím, že spoustu šancí a pak na konci ta penalta, nevím, jako no. Ty zuní byl, nevím, že sudí pískl na základě toho souboje s Kajambou, jak jsi ten souboj viděl ty? Kajamba si měl balón, já jsem se dostal před ním nohou, on mě ze zadu kopne do lejtka a spadne, takže nevím, jak se tohle posuzuje, ale myslím si, že to penalta rozhodně nebyla. Po odpískání penalty tam byl velký zvuk hráčů, co to vyprovokovalo? Ani přesně nevím, tam se nějak začal strkat a už to jelo, jako, no, přesně nevím, co se tam... Co říct k té atmosféře, tu asi ve druhé lize tak nezažijete? No samozřejmě, atmosféra byla perfektní, asi plný stánek a fanoušci fandili celý zápas a sice soupeřům, ale já myslím, že to i nás je nutné a bylo to fakt super. V poslední minutě, skoro vteřině, jsi měl tak šanci na vyrovnání, jak ta situace vypadala? Tak já jsem se tam dostal jen přes dva hráče, nechtěl jsem to nastřelit před bránu po zemi, jsem bohužel nepodařil, dal jsem to do Dumana a on to chytil, no, bohužel. Davide, díky, až se dostal další zápas. Tak vážení, hezký večer, podvečer, vítám vás po skončení utkání třetího kola MOL Cupu. Vítám zde asistenta kouče FC Vysočina Michala Šmardu a prosím ho o zhodnocení dnešního nepochybně zajímavého zápasu ve výborné atmosféře a ve skvělé kulise. Jak jsi zápas viděl? Dobrý večer. Tak my jsme se na ten zápas připravovali poctivě. Viděli jsme, že tomuhle zápasu tady předchází, že domácí se vrací na svoji domácí půdu, takže bude výborná atmosféra. Myslím si, že v tom třetím kole poháru jsme viděli na standardní pohárový utkání, který měl výbornou kvalitu fotbalovou a já jsem rád, že jsme k tomu fotbalovému projevu, co se hrá na tom hřišti, ten fotbal, že náš tým byl u toho a že k tomu přispěl velkou mírou. Myslím si, že jsme měli výborný vstup do zápasu, těch prvních 10 minut úvodní, kde jsme měli takové dvě ne úplně vložené šance, takové náznaky. Pak trošku jsme vypadli z role, trošku v organizaci, pak jsme se tam hráči ujasnili a pak jsme tam přežili jednu šanci domácích. Pak tam měl na druhé straně šumský šance. Věděli jsme, že druhý poločas domáci ještě půjdou víc nahoru. Říkali, že budeme znova vycházet z trpělivý obrany, funkční, pracovitý a budeme čekat na naší šance. Myslím si, že do domácího týmu přinesl oživení Smola, útočník. Domácí tam měli nějaký náznaky šanci, ne úplně vyložených. A my z těch protiútoků, co jsme tam měli, tak si myslím, že jsme to moc dobře nařešili v té finální části. Takže to bylo takový asi, že rozhodne, kdo dá gól. No, my nějakých těch 8 minut před koncem, kdy jsme trefili tu tyč a následně jsme měli gólovou hlavičku, tak si myslím, že tam, kdyby jsme střelili gól, tak si dovolím tvrdit, že jsme tady postoupili. Bohužel, fotbal je někdy takovej, že na druhé straně domácí z penalty rozhodli o svým postupu a já jsem rád, že kluci podali takový výkon a že až do posledních sekund jsme se o to vyrovnání rvali a jak jsem řekl na začátku, že jsme svým výkonem, že ty kluci udělali nadstandardní zápas. Asi tak. Děkuji za úvodní slova. Prostor pro vaše konkrétní dotazy. Kdo začne? My jsme byli hodně emocí kolem penalty, jak jste to viděli. Jako na takovou tu vzdálenost, jo, jestli to tam kopl dřív to nohou, to těžko se nám na tu dálku hodnotí, uvidíme až asi z blížších nějakých závěrů a samozřejmě emoce pracují, ale to vidíte i všude ve světě, jinde, prostě já zase naopak, jako jsem, samozřejmě když tady nelítají někde pěsti a tady ty věci, ale tak když se trošku do sebe strčejí nebo takhle, tak já si myslím, že ty emoce k tomu patří a je to i pro ty diváky a všechno, je to prostě. Já jsem rád, protože kluky k tomu vedeme,
jo, k nějakým, aby prostě ty emoce do té hry dali, samozřejmě musí to být, jo, v nějakých těch mezích, jo, nějaká sudová hra, nebo co to vůbec ne, ale prostě to patří k tomu a samozřejmě to zabolí, jo, když takhle ke konci vám rozhodčí pískne penáltu, která třeba byla, nebyla, ale takový je fotbal. Děkuji. Martin Svědík se objevil kdy, jsem ho tam zahledl až ve druhé půlce? Martin Svědík přišel na druhý půlčas, ano. Ale jak se to ví, jak se jí dá? No, protože Martin měl reprezentační povinnosti, trošku se zdržel na cestě sem, při cestě sem, takže vlastně celý týdenní přípravu s týmem jsem vedl já. Myslím si, že po ty taktické stránce a tyhle ty věci, že jsme na soupeře byli připravení, jsme byli organizovaní, v některých fázích zase musíme vyzvědnout kvalitu domácích, který určitě v ty ofenzivní sílu mají, takže říkám ještě jednou, jako za mě velmi kvalitní, na standardní třetí kolo poháru. Jak jste se vypořádali, řekněme, s tou složitější situací útoku, kde absentovali Klobása i Klíma? Jak to hodnotíš? No, myslím, ty kluci, co ať už Zobele, taky Šumský, nebo pak po vystřídání Honza Jebudek, že splnili dobrý výkony podali. Děkuji. Pokud je to vše, já děkuji za pozornost a předáme slovo.